Tak koho máme dalšího? Prosím, pane doktore. Děkuji. Tak si pojďte. Jak se jmenujete? A co vás trápí? Šišlo. Tak se na to podíváme. Nejdřív udělejte a na jazyk se podívám. Už ho vidím, to se divím, zcela zdravý vypadá. Už ho vidím, to se divím, zcela zdravý vypadá. Musím to hned vyšetřit, diagnózu stanovit. Jazyk lenošný je, jen se povaluje, musíme ho probudit. Jazyk lenošný je, jen se povaluje, musíme ho probudit. Večer, než půjdete spát, musíte ho trénovat. Tím ho rozcvičíte a probudíte, on sám začne povídat. Tím ho rozcvičíte a probudíte, on sám začne povídat. Jazyk hezky vypláznou, pusinku si olíznou. Nejdřív vpravo, potom vlevo, a pak jazyk zasunou. Nejdřív vpravo, potom vlevo, a pak jazyk zasunou. Teď zvuk jako koníček udělá nám jazyček. Teď čertíka dělat, jazyk vyplazovat, rychle tam a zase zpět. Teď čertíka dělat, jazyk vyplazovat, rychle tam a zase zpět. Na talíř polevu dát a všechnu ji olízat. Ze spodu nahoru, zas a znovu, do čista ho vylízat. Ze spodu nahoru, zas a znovu, do čista ho vylízat. Nakonec si brčko vzít, limonádu s ním vypít. Jazyk je jenom sval, aby vás poslouchal, musíte ho přinutit. Jazyk je jenom sval, aby vás poslouchal, musíte ho přinutit. Tak prosím, nashledanou. Tak, koho máme dalšího?